Klínec, prosím, o snížek bílý mohl by padat, ale svou chvíli všechno by zbalo, jak pod peřinkou. Čí se jej s kateřinkou? Veselý smích, jsou Vánoce, když padá smích. Inspiraci ke své tvorbě hledá dětský národopisní soubor Dunajek v rodinné historii jeho členů a výsledkem je pak pestrý repertoár reflektující folklorní tradice nejen moravské, ale také české a slovenské. Právě jejich vystoupení mohli zhlédnout návštěvníci adventního jarmarku v Dolních Dunajovicích, jehož jsou i organizátory. Každý rok chodíme sem na vánoční jarmark, už 10 let asi. Jak se vám tady líbí letos? Letos se nám líbí hodně, hlavně, že nemrzne, není taková zima. Moc se nám to tady líbí, moc. Ale on se ještě víc se tady líbí. Ona došla dokonce z Březí pěšky, aby se mohla podívat. Jo, líbí se mi to, jo, pěkně, no. Děcka vystupují, to příjemný, no. Vy jste místní? Ne, já jsem z Břeclavy. A přijeli jste sem konkrétně na ten jarmark se podívat? No, my tady máme vnoučata, tady, tak oni vystupovali, víte, tak jsme jich přijeli pozbudit, no. Krásné, je to tu a vyšlo počasí, takže je to úplně super teda. A vy jste místní? Ano, jsem místní. Takže se účastníte pravidelně? Jo, každý rok a je to paráda. Jak už to v Dolních Dunajovicích bývá zvykem, i tuto společenskou událost doprovázel bohatý kulturní program. Dnešní akce je akce, kterou pořádá Dětský národopisní soubor Dunajek a je to Dunajovský vánoční jarmark. Jaký tady bude dnes program? Takže vystoupení místních sborů, potom samozřejmě klasicky u nás vystoupí mužský, ženský pěvecký sbor, no a na závěr rozsvítíme tady tenhle krásný vánoční strom, který nám věnovala paní Chludilová ze své zahrádky. Je to již 8 let, kdy se pořadatelé rozhodli uspořádat první adventní jarmark a jejich přání, aby se stal tradiční akcí, se tak během let vyplnilo. Nás mrzelo, že před Vánocí je strašně málo akcí, které jsou venku, které už tak nějak symbolizují ten příchod toho adventu, takže toto byla myšlenka k tomu, aby jsme tady ten jarmark uspořádali. Je strašně smutné, že se lidi setkávají pouze virtuálně a je potřeba se takhle setkávat i v tom adventním čase, kdy už není tolik světla a je potřeba přijít a s tou náladičkou nějakým způsobem tady mezi sebou se potkávat. Součástí programu byla také vystoupení spřátelených souborů z okolí. U hlavičky jeho se dává, bez němu bude tlukávat. Kukuku, kukuku, strávku díš Ježíšku. Nějakým způsobem si senka zveme kamarády, zpřízněné soubory dětské folklorní, takže nám tady vystupoval Jarabáček a Pomněnka, to jsou takové stálice našeho jarmarku. Samozřejmě dunajovské děti se cvičením pro radost, teď se nově jmenují, teda Šťastná posádka, jak jsem zjistila, takže tady ty děti a na ty se samozřejmě těší rodiče a tady ty všichni, kteří přijdou je podpořit potleskem a uzavírají to dospěláci, tady slyšíte sbor dunajovský mužáků, jsou tady s novým vznikajícím souborem Movimento při základní škole, to jsou jazz balet, jak říkali, takže jazz balet, který jsme tady viděli poprvé a mám pocit, že nám tady budou zpívat Betet teďkom za chvilinku a slavnostní rozsvěcení vánočního stromu s požehnáním. Široko daleko do okolí se linula vůně jitrnic a ovaru, v dalším koutě jarmarku zase vzduch provonila sladká vůně svařáku či trdelníků. Na své si přišli také milovníci vánočních dekorací či teplých ponožek. Bylo opravdu z čeho vybírat. Tady můžete nejenom ochutnat, ale zasoutěžit si o titul nejvánoční pochoutka. A je tady od zabíjačkových specialit přes svařáky, přes punč, palačinky, langoše a všechno možné, co vlastně k tomu adventu patří. Vyvrcholením celého jarmarku samozřejmě bylo svěcení a rozsvěcení vánočního stromečku, který rozářil celé prostranství. Co byste popřela dunajským občanům k Vánocům?
No, to je úplně jednoduché, protože zdraví a zdraví, aby jsme se tady vlastně v té pohodě zase sešli za rok.